Dámy a pánové, čtvrtý zápas dnešního večera, polotěžká váha do 93 kg, tři kola po pěti minutách. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh, 26 let, 185 cm, 93 kg na váze. Gladiátor Sidlce pod trenérem Andrejem Vasilevským. Dva zápasy, jedno vítězství a jedna porážka. V modrém rohu za Polsko Mateusz Pasiak. Červený roh, 22 let, 189 cm a 93 kg na váze. Reinders MMA tým pod trenérem André Reindersem. Čtyři zápasy vítězné, z toho dvě KO, tři porážky. Za Česko v červeném rohu Michal Ironman Kotalí. Vaším rozložím v oktagonu je Václav Přibyl. Słuchaj uważnie, co mówi trener. No a mamy tu przedposledni zápas. Predzápasových chlapców a... Když kouká na Michala Kotalíka, na tyho stehna, ten zadek, tak to je teda... Tak počkej, počkej, co máš proti zápasu? Tak samozřejmě, ja ty jako... si tím známý. Hucul. A pozor, Kotalík trénuje. Tohle má nebezpečná přestřelka, Michal se vás sebral rychle zpátky na nohy. Tak to je neskutečný úvod. A chvíli to vypadalo, že už mají oba hotovo. Jeden nahulený, druhý nahulený a nakonec nikdo. Nakonec po 30 vteřinách teď ani neví jeden, kde možná jsou v jakém kole a v jaké technice, ale je to Kotalík, kdo je nahoře a dává další tvrdé údery. Kotalík má vítěznou pozici. To je jeho pozici, a toto on hubí. Teď může uplatnit tu svoji váhu a zkušenosti ze zápasu. Myslíš, ty stěhná rýt? Přesně. Teď musí být Michal těžký, nenechat se přetočit, dobře trefil. Toto mu jde, tuto kontrolu dál. Příklad loktem. A vyzerá to, že má návrh. Michal vesluje a možná vesluje vítěz. Rozhodně ano, a k tomu ty obrovské stehna a síla a také vůla po přežití, protože Michal na tom nebyl vůbec dobře. Tak Michal nám teraz ukázal, že má v oktagoně ještě co robit a chce nám ukázat, že pozerajte na mě, já tu chcem stále být, já vám ukážem, že na to mám. Takže najprv prestrelka, kterou dostal jeden aj druhý a Kotalík, alebo teda Miško to prevzal na svou stranu. Dámy a pánové, 1 minuta 28 vteřin a v tomto zápase vítězí Michal Kotalík! Tak Michale, co všechno se vejde do 90 vteřin? Ještě teď si užíváš tu raketu, kterou tě polský borec trefil? Musím říct, že ten úder mě fakt jako překvapil. Já myslím, že se na to možná můžeme podívat. Podíváme se, jestli nám to režie pustí. V každém, už je to tady, tak nám to okomentuj. Tady jsem si myslel, že ho mám, opravdu. Tak. A tady jsem přesně, jak říkám, namlsal jsem se, myslel jsem si, že ho mám. Spustil jsem ruce k pasu a pak teda přišla ta jeho rána. Musím říct, že tam fakt byla teda vteřina, kdy jsem měl úplnou tmu.
ale jakoby jeden z mých sparingů je Miloš Petrášek, jo, takže to asi mluví za všechno. Takže ses dokázal dostat zpátky do zápasu a nakonec si rozveslovat doslova do písmene. Já jsem původně jakoby s tím šel do toho, že bude pěstní souboj a pak ho hodím, ale představoval jsem si to trošku jinak, ale co už. Já myslím, že to vyšlo dokonale. Byl pěstní souboj, pak si ho hodil, byť si to nepamatuješ, ale teď si to viděl znovu. Dokázal si vyhrát. Je někdo další, koho by si chtěl v oktagonu potkat? Ne. Takhle, já jako nevím. Já věřím, že pro mě máte naplánovanou nějakou asi dráhu už soupeřů. Určitě toho Michala Těšíka. Nic proti němu nemám, ale jakoby utek mi dneska a chtěl bych si to s ním dát. Protože jsem s ním už jednou prohrál a tahle prohra mě opravdu mrzí. Takže Michale, doufám, že se tady uvidíme. Já myslím, že určitě už 26. května v Košicích Michal Těšík, Michal Kotalík. Velmi zajímavý souboj. Gratulace, Michal Kotalík je zpátky!